Péřová peřinka je velmi důležitá pro každého novorozence, a to nejenom k odpočinku a spánku. Je důležitá také ke kojení i k prvním aktivitám, a to bez ohledu na roční období. Aby mohla plnit svou funkci, pak musí být před každým použitím dobře načechraná a používána správným způsobem. Péřovou peřinku používáme zásadně v kombinaci s péřovým dětským polštářkem pod peřinkou. Složenými plenami pod hlavičkou a zadečkem chráníme povlečení před potřísněním slinami, zvratky, slzičkami i potem. Na ně pak položíme rozloženou plenu o velikosti 80x80 cm do kosočtverce tak, že spojíme boční cípy a plenu položíme přesně do osy peřinky. Spojnice bočních cípů musí být na úrovni prsních bradavek miminka. Rukama pak lehce prohloubíme střed peřinky k uložení děťátka. Děti do 2. měsíce věku po kojení ihned usínají. Nevýhodou jeho kojení přímo v náručí nebo na jiném podkladě je, že ho pak musíme na peřinku přenést. Ani ten nejcitlivější způsob nezvrátí jeho nelibost z nepříjemných změn ze stávající polohy i teploty. Dítě pokládáme přesně do osy peřinky. Nejdříve uvolníme ruku spod zadečku a položíme ji na hrudník dítěte. Teprve poté vytáhneme ruku spoza záhlaví tak, aby leželo v ose nosíku, brady, sterna a stydké spony. Nahota dítěti umožňuje přirozený pohyb i otužování. V době bdění se zahřívá aktivním pohybem a ke spánku ho překryjeme dle potřeby šátkem, plenou nebo dečkou. Překrytím horní části postýlky nebo boudičky kočárku mokrým prostěradlem dojde nejenom k utlumení zrakových vjemů a tím uklidnění dítěte, ale také k ochlazení prostředí v parných letních dnech. V prvních 4 až 6 týdnech po narození se zabalené děti budí vlastními pohyby. V teplých domovech ani venku v letních měsících je proto nebalíme do peřinky, ale pouze do připravené pleny. Boční cípy pleny svážeme pevně na 2 uzly nad hrudničkem dítěte. Spodní i boční cípy peřinky stočíme do spod tak, aby vytvořili příjemné mantinely tělíčku dítěte, kterému tak nabízejí pocit jistoty, bezpečí i tepla a také udrží jeho polohu v ose. Velmi důležité je zajistit, aby neleželo vychýlené více k jedné nebo k druhé straně. Boky směřující k cípu pleny pod nožkami jemně vložíme pod kolínka. Poté cíp svážeme s horním cípem uzlu na hrudníčku. Opět pevně a na 2 uzly. Tomuto úvazu říkáme uzlíček. Nožky nikdy nesmí viset ve vzduchu. Pod spodní cíp peřinky proto vložíme navíc stočenou deku, osušku nebo svetr. Stabilní polohu dítěte v ose pak zajistí omezené prostředí molitanového hnízda. Takto ležící dítě s těžištěm na celých zádech, s protaženou šíjí a lehce zvednutými končetinami lépe dýchá, tráví i odpočívá. Je to nejdůležitější poloha pro ideální rozvoj dítěte ve všech oblastech psychomotorického vývoje. Výhodou balení dítěte do uzlíčku je snadnější manipulace s dítětem v náručí, při které se cítí jistě a bezpečně nejenom rodiče, ale i dítě. Zásady při manipulaci s dítětem jsou stále stejné. S dítětem pracujeme velmi pomalu a klidně. Oběma rukama nadzvedneme hlavičku dítěte, pak vložíme dlaň jedné ruky pod hlavičku a druhou pod stehna a zadeček. Zvedneme hlavičku a horní část těla do polosedu. Teprve poté dítě zvedneme do naší něžné náruče a tváří v tvář s ním láskyplně komunikujeme.